Hej, ono to úplně odlítlo, ne? Viděl jsem dobře. Tak, jdem na to. Hitman 1. Já to těším, borci. Why you so interested in our car? Jdeme na to, užijte si nostalgii, Liquid Fire zpátky na skladě, nakupujte hned, vy kamarádi. Soundtrack má skvělej. A tyhle Blood Money od Jasper Kidda. Miluju to. Ten song, lidi. Dejte mi vteřinu ještě. Už jsem ready. Nemůžu ozvat kravatu, neřešte to. Lidl Hitman se hlásí do služby. Ano? Už jdu, pane. Přijde se nám tady pan Helman. Dávku energie. Děkujem, pane. Už jsem se nemohl dočkat. Jeden booster je vždycky málo. Takže, kde mám ten mozaik a popelníček? Já si ještě objednám jídlo, omlouvám se vám, borci. Už to bude, lidi, já vím, že mě musíte nenávidět, ale stejně máte asi p*** na práci, když sledujete ten stream. Tam 330 nasraných lidí teďka. Ne, lidi tak čekají, 300 jich je nasraných, 20 jsou zvyklí. Ha, stihl jsem to objednat minutu před tím, než zavřou. Počkej, tohle je jednička. Úplně. Jeho hlava se skládá ze tří trojúhelníků. No teď jo, ale... Tak to se možná hra dvojku, anebo si to vybavuje úplně jinak. Ta dvojka byla gangsta, dvoj se. A si to furt klepe, ty vole. Co neklepe na spáje? To se klepe, protože mám, vole, 2000 frameů. Ty vole, ze 160 jdem na 60, aby ta hra nedělala hovna. Já jsem teda neměl ani 60 v době, kdy jsem ještě hrál. Kolik jsi měl herců, mi chceš říct, ty vole, 20, ne? Jako monitor tehdy bylo CRTčko, takže na to se tak úplně nehrálo, ale... Tak můj první byl 15. A já jsem první ležel 15. na posteli. A poslední taky, už doufám. Teď by to bylo divný. Teď jsem změnil refresh rate, ne? Tady nastavuju, dneska je nastavovací stream. Já se omlouvám, dneska jsem prostě říkal, že dáme něco všeho chuť, bohužel jsme vybrali hru, která zase dělá brdky, protože z roku 2000, to je starší jak Gothic, ty vole, jestli se nepletu. Se najmili ještě. Já se omlouvám. Super slovník jako Herdin ještě vypij galon mlika. Tripsy jsem si nedal do p***, jsem neměl takovou chuť, ty vole, zapomněl jsem na to, protože jsem měl minutu, abych si objednal hambák. Vítám se, jak vypadá Grandr teda, jestli vypadá líp jak mekáčovej burger a... Pále stejně na píč. Měl jsem hroznou chuť na to. Chtěl jsem si k snídaní dát kýbl, ty vole. Nejradši mám prostě ty kýbl. Prosím, mají truce. Kdo z vás má ve hře, vole, 1300 snímků, píčo? Jak se to stane, ale že se to takhle klepe do prdele? Tam s terén, kam jedem? Do trojky? My jsme ještě... Do základního patra, to asi... Čum ale prostě... jak jdeš do velký leči, tak... Já jedu hrozně rychle asi, ty vole. A ty máš ale nějakou tréninkovou misi, ne? Nebo co to je? Čum to, jak je to hnusný, ale poznáte, co to je. To je jako asi nějaký aim ten. Divnej zvuk. Tam je prostě tak. Já mám desert. Počkej, já mám desert a beretku v ruce. Teď to crashlo z toho. Mačkal jsem moc tlačítek. Weapon, watch out! To je ono, ty hlášky, co jsme používali na střední. Unést. Jo, vyměnil si tam moc hezký úbor. Nepoznaj, víš. Jako protože máš taky modrý tričko. Jo. Nevidíš, že už vidíš se to... Jak mu lítá to tělo. Tý chvíle, co jsi začal hrát, tak tomu bylo tak 20% lidí. Asi bylo lepší, když na to čekali, ty vole. Jo, ale je to jako se vším životě prostě, dokud na to čekáš a snažíš se to získat, tak jsi prostě natěšenej a baví tě to, ale tvůj stream je vlastně metafora života každého člověka. Čum, jak v těch stínech vidíš, že jsou hranatý, ty vole. Ty vole, to je auto jak svině. Ježišmarja, držu mu, Petře. Kam jdeš do prdele? Ta kravata mi, vole, utírá hubu furt. Mám zabít toho T-1000.
triáďáckýho zmrt. Sorry, this park closed today. Too bad. Sorry, this park closed today. Krásný výhled tu máme. Shadow. Já nevím, koho mám zabít, ale už mi to neukazuje jako target nic, to je... Tam ani nezamířím přes tu zeď, ty píč... Is that him? I to bylo tak rozbitý, ta hra. Se nedivím, že to vydali pak znovu. Takže toho debila mám smahnout, jo. Je to ten? Je to tenhle debil teda, jo. You are one ugly motherfucker. Tvůj cíl má červenou pásku a vousy. Jinak tvůj cíl najdeš vždycky v briefingu, tam je foto. Já nemůžu stříl, já měl jeden náboj v tom! Jsi čura! Kamo, harad... nice graphics here. To mi jde říct, jdu do píč, čura. Nech mě bejt, ty zmr... Ne, neřekneš mi to. Mě chce vyhnat prostě hlídač parku, k***a, věž do p***y. Už je propálili. We have a situation here. Do p***y. Přijde, že tady ten druhý výtah byl, měl lepší viditelnost na tu svini. Vlez tam! Kamo, tady ten covid začal, tady už jsou zavřený ty restaurace, nevšim si, zde jsme. Tak, nejlíp, když půjdu po... Aha! Nepůjdu, ty p***, potom. Dobrá. Ej, ono to úplně odlítlo, ne? Viděl jsem dobře. Ty p***! To je takhle akčňák. Nikdo o mě neví. Čum, jak jede rychle ten výtah, kamo. No, jedu autem do pít vlastně. Tak, úplně v pohoda. Nikdo neví ani hovno. Čas odjet. Úplně pohoda. Zabití splněno, odměna za misi, vyjde úspěšně. Miluju tu češtinu. Tady nejsou žádný hodnocení. Překazil si Chui Dai Parkovi jeho plány. Tiara Modrý Lotus je těšena, že je Li Hong podezřívá z vraždy jejich makléře. Bojí se války mezi triádou. Máme informace, že triáda Modrý Lotusu posílá emisara k Li Hongkovi do restaurace s omluvou. Vražda jeho emisara bodyguarda vypadá jako protiútok na Li Honga. Odstranit emisara. $12,000 ty vlet, prostě tady si hrají s triádou do píč. No tak ten má, vole, mega čelo jak já. Čumte, jak vám ta hra nic ne... Tady máš fotku, ty zmrd. A běž zabíjet. A dneska, hej kámo, prosím, tady vidíš přes zeď nepřátele a ještě tady to musíš zabít. A ještě ti napíšem, jak ho máš zabít. Krešlo mi to! Prostě život zabijáka je náročný, ty píč. Hej, ty píč, no to krešuje. Když ti to krešuje, dej si kreš... Bandicoota, ty... No tak jdeme znova tu misi předtím, protože byla super, ty píč. Jeden náboj mi stačí na to zmrt. Čum to je? Ty vole, ten dohled tady. Mám příliš veľa FPS, já vím. Čum to na to? Dáme litra. Kámo, litr! Jak se to zrychluje? 1700 FPS, to je ono. RTX, ty vole. Musíme odsaď. Hra ti blbne, prostě vrťáš moc FPSek. Teď píč, máš moc FPSek, jo, máš moc málo FPSek, ty vole, já chcem zabít. Jo, Dušan, já nevím, jestli tu seš, ale YouTubeko mi psalo, jestli se nechci zabít. Ten stream náš speciální je od 18 žlutej, že tam je sebepoškozování, sklony k sebevraždě. Přišel mi dopis, jestli mám problémy s tím. Tobě taky? Jsi tam spal tu zbraň do huby a ujebal se a YouTube, hej, tak ten je v... ten se odjel. Tady nedostávám body za to, jestli to udělám silent nebo to, víš. Ale když to přeskočím, tak ta animace jede ještě, to je hustý. Pojď do těch schodů, ty malá svině. Hej, já jsem ho vymazal úplně do jiný dimenze. Už je tady ten čurák.
mě neviděl jako. A... Tak ty jsi čura! Jo, já mám... No, jsi čurák z vrtulníku. O, ty buzer! To jak jsi zjistil? Ty mrt! Beru čáru. Nic svině. Kur... Kam jako jdeš ty pí... do popelnice tady, ty vole? Takže, triácký kur... Ne! To hra tam prostě crashuje. Mám odehraných 100 minut. A první mi se trvá 3 minuty, vole. Dobrý, máme vyřešeno. Po dalším čekání už všechno běží jak má, protože jsem debil, dal jsem tam OpenGL-ko místo direktu. Jak říkal Petr, vole, pán chytej Petr, vole. Takže jedeme zabít tady toho debila. Tady to je ta mise. Dámy a pánové, soustředí se používali hlášky z Hitmana. Teda pár, co jsme znali. A Juna! Můžeme přejet? Ty vole. Jsem idiot, už mě vidíte. Stay away from the car. Okay. Počkej. Why are you so interested in our car? Jeho trigne jenom, když jsem u kufru. Find somewhere to hang around. Right now. I'm leaving. One more word from you. Vypadá, když... Polobotomy, vole, ten hitman. Tak co? Why are you so interested in our car? I always wanted to drive one of these. But it won't be this one. Piss off. Ty dialogy. Kámo, to mě pak na jeb***, tam ještě půjde. A je to píč, jsem ho nasral. Já jsem chtěl jenom si prohlídnout autíčko, ty čurák. Aspoň se zatroubil ten čurák. Ukaž tu animaci, já tam chci stát. A je to, můžu jít dovnitř? Nebo to je problém? Okay. I'll be back later to place a special order. Čau. Ty tady chčíš, týpku, jo? Ty čurák! No witnesses, píč. Tak, teď nebudu vědět, že už jsem se na to ptal. Hey. Hey you. No píč. Proč je nevaroval už? Já jsem někdo jiný, já jsem úplně jiný týpek. Tak, driver jde chcát. Takže mám v plán. Hned jdu za něj. Kámo, ve, poznaj řidiče prostě. Ty choď do píč. Tak, a budeš spát. Pojdeme. Tak. Ideálka, ty vole, to teče hrozně rychle. Tak. Kdyby se někdo ptal, tak jsem se potřeboval i vysrat, proto jsem byl až dole. Týpek neví, že nejsem řidič. Já jsem řidič, jo? Já jsem se tady nebyl ptát dvakrát, teda jako byl, a teď už jsem řídit borci. Tak, mazej. Miluju to, to je jedna z prvních her, kde byla fyzika, že jo? Bomba do auta. Pa, vydám přímo na řidiče, typi. A teď mi došlo, kdo bude řídit to auto do prdele. Já to budu stát, hele, úplně v pohodě, kámo. Kámo, tak ty vypadáš jak naprostej ko... Ha! Ty vole, to byl Kim Chow. No, kdo bude řídit, borci? Hey, that's not the driver. Hey, you! Oh! No dobrý, dej se tak blbý. Osval toho do sraček s nima, já. Nikam nejedou vlastně, dobrý, dobrý. Dobře to promysleli. Ah! Kur... Drž pí... Auto jede prostě, jedeme do pí... Odstraň všechny členy modrého lotusu do pí...
What are you doing? Uh-oh. He's packing, ty pi... Tebe do rakve pakuju, ty svině. Kurva. No a je to... Kurva. Ty jsi ty bíš vykcat, vole. Čum. Jeď a bouchneš u nich. Alo, tu se pí... Jak celý ket, jedem. Ne! Hanu! Hanu, já to miluju, Hanu! Ježiš, tady je moc těch světků, ale zase... I'm a diver, ok, you don't look at me. Já jenom zkouším startování, jo. Hanu! Jedeme, vole. Tamo. To je transporter. Statham prostě, to není Hitman. Výdaje 4000. Tři je minus 6000 za civilisty. Není nutné zabíjet civilisté?